A pokud mě paměť nešálí, tak minule jsme skončili u toho, že jsme si dopovídali o třech konceptech teoretických, jakže se teda z těch nevinných čerstvě narozených děťátek stanou ti plnohodnotně sebevědomí jedinci, tak jako vy jste tady přede mnou. S tím, že ještě si teda neodpustím jednu věc, ale předpokládám, že všichni víte, že za týden v pondělí k vaší velké lítosti nebude škola, protože je děkanský den a v úterý budete slavit svátek studentstva a vzpomínat na 17. listopadu 89 a tak dále, takže to se taky nesejdeme. Takže já to doma opláču, budu doufat, že vy také a pak se zase sejdeme v plné síle za 14 dní. Tak a pojďme teda teď dovyprávět ten příběh toho, jak teda vstřebáváme tu kulturu tím, že povyprávíme o čemsi, co v češtině nemá úplně ustálený výraz, v angličtině standardně to označujeme jako agents of socialization, v češtině asi teda nositelé socializace, ale je to takový anglicismus, není to úplně ideálně české, takže co z nás v úzovkách činí teda plnohodnotné členy společnosti. Tak když zabrouzdáme už od těch prvních sociologických koncepcí, to znamená někdy už zhruba před 100 lety, tak ten hlavní důraz byl tedy tehdy kladen na rodinu, rodiče, a to ještě možná specifičtěji matku nebo případně ženský element přítomný v rodině. Je to skutečně tak, že standardně, že po narození valná většina teda dětí bývá někde v těch rodinách, kde teda ten největší vliv mají ty nejbližší, proto typicky teda rodičové. Příště ještě budeme tematizovat to, že ten vliv je dramaticky teda odlišný ve směřování k chlapcům či dívkám. Nicméně skutečně ten vliv té rodiny je zřejmě nezastupitelný a to v některých věcech téměř stoprocentně. Zkuste například zabrouzdat do výsledku studií, které se věnují tomu, jak třeba jsou na tom děti z dětských domovů oproti dětem z těch, řekněme, rodin. Vyhýbám se výrazu normální, protože asi žádná rodina není normální v tom teda obecném slova smyslu. A zjistíte, že třeba taková triviální věc, jako naučit se hospodařit s penězi, to znamená neutratit hned všechno, co mám, tak skutečně je problematicky naučitelná mimo ten rodinný kontext, i když nějaké ty tety, případně strejdové, jak oni většinou nazývají, ty, kdož se o ně starají, dělají, co mohou. Takže v mnohém je skutečně ta rodina nezastupitelná a působí na nás těmi svými vlivy. Protýkám, ale nejenom v tom pozitivním slova smyslu, ale částečně i v tom negativním slova smyslu. Takže to, co si odnášíme z té rodiny, nemusí být jenom to dobré, ale bohužel občas i to špatné. No, jak rosteme, tak zejména od té doby, kdy v těch dnešních dobách dřív to bývalo trošičku jinak zařízeno, ale v zásadě ta výpověď bude podobná, tak my se standardně teda dostáváme do nějakých těch kolektivů typu dneska nejčastěji teda nějakých těch školek, potom škol a v nich teda se trváváme potom přes to, že projdeme do zaměstnání a zdůrazňuje se, že teda výrazný vliv na nás a to, jak se socializujeme, mají ti vrstevníci, my se o tom ještě potom budeme bavit v rámci jedné té koncepce, která se snaží vysvětlovat to, když se to nepodaří, neboli to, čemu říkáme sociální deviace. A skutečně s těmi vrstevníky prožíváme poměrně mnoho času a ti nás zase, aby jsme to úplně neidealizovali, naučí jak to dobré, tak případně i to špatné. Ostatně, kdybychom teď si tady začali sahat do svědomí, kdo kde sáhnul po první cigaretě, první skleničce, leda z jakého lahodného moku a tak dál, tak byste řekli, jo, to bylo tamhle před tou školou s tímhle a touhle a tamhle a tohle a tak dál. Teď prosím vás, samozřejmě, teď někdo tady zvedne ruku a řekne, já jsem v životě neokusil ani cigaretu, ani žádný lahodný muk a nikdy to neokusím. Je to bez problémů, je to v pořádku, i to je možné. Ale skutečně z vrstevníky všechno tohle standardně zažíváme a leda co se učíme. Ostatně pak za chviličku, až se přesuneme právě k tomu, když se to v úzovkách s námi úplně nepodaří a když teda děláme, co bychom neměli dělat, neboli budeme hovořit o těch sociálních deviacích, tak si zkusíme každý sám sáhnout do svědomí, aby jsme zjistili, co všechno děláme, co by se dělat nemělo a pak třeba na sebe budeme mluvit ještě trošku jiné. No,
Drtivě teda novodobý fenomén, to znamená prototypicky v těch společnostech, které bychom označovali jako tradiční nebo případně nějaké ty archaické, nic takového přítomno nebylo, ale novodobým fenoménem svého druhu je škola a její socializační působení. Teď samozřejmě já vím, že vy vyrostlí po revoluci v tom českém školství, už jste zažili přece jenom trošičku jinačí asi školu než já za toho totalitního režimu, ale přesto všechno si myslím, že možná sem tam vzpomenete, že některé momenty ve škole nebyly úplně radostné, protože třeba paní učitelka po vás, kteří byste si chtěli hrát a běhat po třídě nebo dělat něco úplně jiného, chtěla, abyste seděli v nějaké podivné lavici, tam psali nějaké podivuhodné tvary, které vám nedávaly zpočátku vůbec žádný smysl, ostatně poměrně dlouho, že? Protože byste se ještě učili to staré klasické psací písmo, které dneska nikdo nepíše a které už se dneska naštěstí v mnoha školách neučí. To znamená, že vás teda jednak nutili k pohybům, ke kterým nejste uvyklí, jednak vás nutili sedět na jednom místě, ale vidíte, že jste to naučili poměrně solidně, protože na rozdíl od nějakých těch prvních tříd základní školkám, kdybychom se zase šli podívat, aby to takhle krásně spořádaně nevypadalo, tak tady opravdu všichni pěkně pokojně sedíte a nezažil jsem ještě v průběhu těch přednášek, že by tady někdo naprosto neodkladně teda pobíhal, případně vyndával jednu hračku za druhou. A třeba mě to příště potká, až vás tomuhle vyzvu. Ale je to doklad toho, že jste krásně socializovaní, že ta škola na vás zanechala stopy. Teď prosím vás opětovně bez hodnocení, jestli jsou pozitivní nebo negativní, ale tyhle stopy jsou na vás zatraceně patrné. Stejně tak to, že třímáte teda ty tušky, papíry, případně sem tam nějaké ty tablety, laptopy a tak dále, zapisujete si do nich, to je zase něco, co vás v té škole naučili, protože kdyby někdo řekl prvňáčkovi, že si má zapisovat bez ohledu na to, že teda zapisovat neumí, tak i kdyby to uměl, tak by prostě asi tuhle radu neposlechl, protože by měl pocit, že to je k ničemu a nebyl k tomu nikde učen. Takže skutečně ta škola v nás zanechává nějaký ten řád, smysl pro nějakou tu disciplínu. A teď samozřejmě v každém trochu jinak, v někom to naopak může zanechat tak tragický odpor, že vůči tomu řádu se teda maximálně potom celým svým životem vymezuje, ale ten socializační zářez v fuzovkách je tady opravdu poměrně hluboký, i když vám to nepřijde. Opětovně budeme potom tematizovat, až budeme hovořit o těch genderových otázkách, že v fuzovkách to působení školy, ten zářez je dramaticky odlišný pro dívky a pro chlapce. Tak, dneska, protože žijeme v online době, tak musíme zmínit, že teda samozřejmě velký vliv na nás mají média. Já chápu, že ne všichni jsou hned od narození online, že to samozřejmě v budoucnu možná všichni budeme, ale v tuto chvíli určitě už minimálně ve vaší generaci bude platná ta teze, že rozhodně vy víc daleko žijete v tom světě těch online médií, než v tom světě těch v uvozovkách starých médií, protože chápu, že televizi možná sem tam si pustíte, ale jako možná dobrou kulisu s nějakou hudbou, ale k tomu prostě si přidáte nějakou tu vaší placičku, telefon nebo nějaké to jiné zařízení, které vám umožňuje teda zobrazovat tu neomezenou síť a na ní všechna možná kouzla. Nicméně generace vašich rodičů a prarodičů a tak dále ještě pořád teda tráví vícero času někde v tom světě těch televizních obrazovek a v tom odrostli, případně dřív se samozřejmě využívala i jiná média. Teď nebudem tady do detailu zkoumat, jak vás třeba socializovaly časopisy typu Bravo, Bravo Girl a jiné podobné poklady, kde jste si mohli přečíst rady, jestli když dotyčná teda byla políbena Honzíkem, tak jestli už otěhotní nebo až zítra. Ale v každém případě všechna ta média, ať už teda ta stará pro vás v zásadě už naprosto nemodní, tak ta nová média nás poměrně dramaticky ovlivňují. Určitě v těch médiích to nejtypičtější, co nás nejvýrazněji ovlivňuje, budou nějaké ty celebrity, které teda nás nutí k napodobování těch jejich životních stylů a tak dál. Mohli bychom opravdu to rozebírat oblast po oblasti a všude bychom našli nějaký ten vliv. Když se podíváme na další, a teď prosím vás, ten výčet není úplný, ty nositele socializace, kteří teda nám
umožňují stát se těmi plnohodnotnými členy a členkami společnosti, aby jsme to dobře pojmenovali, tak určitě bychom měli poznamenat, že v českém prostoru asi bychom obrátili ty poslední dvě položky, takže asi sporty jsou dalším socializačním fenoménem. My už jsme tady minule tematizovali tu mídovou koncepci, který teda na příkladu baseballu vysvětloval, jak ty složitější komplexní hry, to čemu teda v angličtině říkáme games, umožňují v zásadě teda tomu jedinci pochopit ta relativně komplexní očekávání od společnosti. Je to takový samozřejmě modelový příklad. Ale zase, když se zamyslíte nad tím, že jste chodili někde do nějakých těch sportovních kroužků, možná ještě někam do dneška docházíte a tak dál, tak byste teď mohli opravdu pátrat v těch svých životech a připomínat si všechny ty momenty, čemu všemu vás ten sport naučil. Mimo jiné třeba sport společně s tou školou, to jsou opravdu dva asi nejvýraznější prostředky toho, jak se naučit nějaké disciplíně a jak teda směřovat k nějakému výkonu. No a samozřejmě v českém kontextu o tom můžete pochybovat, ale celosvětově bych tyhle pochyby rozhodně nevyslovoval, ale ani v Česku bych je příliš nedramatizoval, že určitě výrazný vliv na tu naší socializaci má i nějaké to náboženství. Případně i na to je to, že k nějakému náboženství vy ani vaši rodiče a tak dále, vaši blízcí netíhnete, i to má samozřejmě dopady na tu vaší socializaci. Vys třeba i debata Dirgema o tom, jak různé míry se vraždnosti můžeme nacházet u těch různých náboženských denominací, respektive jejich příslušníků. Tak, to jsou nositelé socializace v kostce a v fozovkách průřez, teda zejména tím naším mladším věkem, kdy teda ta socializace probíhá nejintenzivněji. Tak, teď se poučíme o tom, že nemáme propadat etnocentrismu, ale být ideálně kulturně relativističtí. Tak, co to je etnocentrismus a proč mu teda případně nepodléhat? Tak etnocentrismus, jak už ta dvě slova jsou spojená, tak je to teda něco o člověku, o tom, že někdo je teda středem vesmíru a někdo jiný není. Tak v zásadě znamená, že když nahlížíme teda nějakou jinou než tu naší kulturu, připomínám tu mnohost v řádu teda tisícovek těch kultur po světě, tak etnocentrismus znamená, že my tu jinou kulturu hodnotíme prizmatem té naší kultury, kterou poměrně standardně, když takto činíme to srovnání, považujeme za nějakou vyšší a ty ostatní za nižší a používáme dost často i hanlivé výrazy. Podotýkám, že to není asi některak šťastný postup, nicméně i ta blízká příbuzná sociologie, to znamená kulturní antropologie, zpočátku teda podléhala těmto asi nesprávným hodnotícím tendencím toho etnocentrismu, ale teď jenom jeden příklad, kdybychom se třeba vrátili k té koncepci McDonaldizace, kterou jsme tady tematizovali, a zjistili jsme, že vlastně já jako jediný teda tady z toho našeho kolektivu jsem ten, kdo teda ještě nepoznal to dobro pokladů z daru trochu jiné restaurace typu McDonald's, tak bych mohl teď se cítit kulturně nadřazen vůči všem těm, kdo teda podlehli kultuře McDonaldu a začít tady bít vás do hlav a vysvětlovat vám, jak nezdravé potraviny konzumujete a tak dál, ale nic takového prosím vás dělat nebudu, protože bych se mohl se zlou potázat, protože byste mi mohli začít vyčítat, co všechno jim já a kde nezdravě jim já a tak dál, takže to skutečně není správná cesta. Nicméně ty kultury mohou být samozřejmě daleko vzdálenější než v uvozovkách běžný středostavovský, středoevropský způsob života versus stravování McDonaldu. A podotýkám, že ten etnocentrismus může mít velice nebezpečné konotace v tom, že vy, když ne jako jedinec, ale jako třeba celý národ propadnete teda tomu etnocentrismu, tak můžete mít pocit, že teda ty nižší kultury je ideálně potřeba nahradit tou vaší vyšší a můžete začít v uvozovkách šířit dobro. Tohle šíření dobra v uvozovkách samozřejmě v historii lidstva je poměrně mnohokrát zmapováno. Ostatně i třeba šíření křesťanství mečem ve středověku bylo v zásadě etnocentrismem klasickým a ostatně etnocentrismem byl i třeba pokus o likvidaci židovského národa během druhé světové války. To znamená, genocida je extrémní vyústění etnocentrického postoje, byť samozřejmě k tomu to vždycky nemusí směřovat. Ale aby jsme měli nějaké příklady teda těch jemnějších věcí,
tak pro Evropany je údajně typické, co si mu říkáme eurocentrismus, pro Američany pak americentrismus nebo amerikanismus, někdy se říká v češtině, není ustálený výraz. No a pro Pražáky je prý teda příznačný pragocentrismus, takže kdo jste tedy původem z Prahy, tak nepodlehejte fenoménu, že nic jiného než Praha na mapě republiky neexistuje a že když jste prostě z toho velkoměsta, že vám patří celý svět a padne vám k nohám. Podotýkám, již mnohokrát jsem za svého života jako rodilý Pražák poznal, že moc milá je mi pomoc nejposlednějšího venkovana na nějakém statku v okamžiku, kdy je 10 večer, nevím kudy dál, nemám u sebe ani peníze, ani telefon a potřebuji poradit. Pak prosím vás veškerý pragocentrismus stranou, buďte velice pokorní a snažte se ideálně maskovat i svůj pražský přízvuk, který máte, aby vám vůbec bylo pomoženo. Takže etnocentrismus se střešme a naopak v ideální variantě teda bychom měli dodržet volání antropologů už cca před 100 lety, potom být teda kulturně relativističtí. Tady máte citaci z toho slavného Boaslova díla, kde teda říká, že kultura v těch výrazech teda antropologů civilization, není něco prostě absolutně absolutního, je to relativní koncept a vždycky v fuzovkách všechno funguje jenom v rámci té kultury, ve které to je. To znamená, vždycky, když se snažíme nahlížet nějaké kultury, pak ideálně v fuzovkách jejich prizmatem, jejich hodnotama, jejich normama a tak dál, tak dál. To, k čemu bychom se ale měli vyhnout, co se samozřejmě nemusí podařit, je slouznutí k extrému. Extrém zpravidla označujeme jako morální relativismus, to znamená, v uvozovkách začali bychom akceptovat bez problémů, že je možné krást, vraždit, loupit a tak dál. Tak prosím vás, jsou jisté morální normativy, na kterých se drtivá většina kultur napříč světem shodne a ty skutečně možné nejsou. Takže nesklouzávejme k morálnímu relativismu, ale buďme kulturně relativističtí a nevysvětlujme z pozice namyšlených Pražáků někde na vsi, že oni vůbec nic nechápou a nemají LTEčko a nemají jiné věci, ale buďme opravdu pokorní a vstřebávejme jejich kultury. Tak, stručná jenom notická o jedné poměrně zajímavé koncepci, která ukazuje o vzájemném ovlivňování se mezi jazykem jako součástí kultury a kulturou v tom teda širším slova smyslu. Velice známá, ale hodně, hodně problematizovaná je takzvaná Sapir-Whorfova jazyková hypotéza. Sapir s Whorfem byli teda dva lingvisté, Sapir byl učitelem Whorfa. A někdy tu koncepci označujeme, jak to máte na slajdu předepsáno, jako takzvaný lingvistický determinismus. Co to znamená? Znamená to, že jazyk, respektive to, jak je konkrétní jazyk uspořádán, jaké má jazykové výrazy a tak dál, podle Sapira a Whorfa dost výrazně, podle ostatních daleko méně, než si oni mysleli, ovlivňuje naše porozumění světu. Připomínám, že tady se navazuje na nějakou tu koncepci toho Thomasova teorému, když teda lidé definují situaci jako reálnou, stává se reálnou ve svých důsledcích. A současné výzkumy tuto tezi, aspoň teda v tom nejextrémnějším pojetí, poměrně vyvracejí, protože ta teze by v zásadě znamenala, že jiné kultury vnímají svět úplně, úplně jinak. Tak úplně dramaticky jiné to asi nebude, ale třeba současný výzkum říká, že čím víc znáte, nebo ten příslušný jazyk zná výrazu pro barvy, tak tím lépe jste schopni si třeba zapamatovat nějaké barevné schéma a popsat ho. Podobné debaty byly o tom, kolik v kterých národech znají výrazu pro sníh a tak dál, to můžete ledaskde sečíst. Jenom podotýkám, že prosím vás, to, jestli je prvotní jazyk či kultura a co ovlivňuje co, je tak debata na úrovni toho, jestli první bylo vejce nebo slepice. Je to opravdu v uvozovkách uzavřený kruh a ten vliv je vzájemný, takže se to prostě nedá nějakým způsobem jednoduše rozetnout. Tak. A teď teda, když vyrazíme do té jiné kultury, tak občas se nám může stát, že utrpíme cosi, čemu říkáme kulturní šok. Takže kdyby váš bláhový přednášející asi po přednášce, aby teda si rozhojnil své kulturní znalosti, navštívil McDonald's, tak to je asi to, co by teda utrpěl. A pojďme si říct, teď teda na příkladu McDonalda, ten je samozřejmě hodně extrémní a
relativně hloupý. Co pod tím pojmem kulturní šok teda máme na mysli a co se v úzovkách děje, tak jak to vyplývá teda z těch popisů, které dělali výzkumníci na těch lidech, kteří teda přesídlili. Tak standardně teda ten kulturní šok se tematizuje zejména u přesunů do kultur, které jsou výrazně jiné než naše. To znamená, ne, že my tady z Prahy vyjedeme někam na pražský venkov nebo neřkuli do Brna, i když samozřejmě někdo by teď mohl tematizovat, že Brno je největší vesnice v České republice, a prosím vás, nebuďte pragocentričtí opravdu. A oni to o sobě říkají teda sami mimochodem, ale to nás nikterak neomlouvá pro to, aby jsme teda to zneužívali. Co pak? Radujete se? Jste z Brna? Kolega, dobře, tak nic proti vám. Brno je moje nejoblíbenější město v České republice, takže jezdím tam moc rád. Nicméně daleko extrémnější teda změny musíme dosít si, aby jsme utrpěli kulturní šok. I když samozřejmě i brněnským Hantecem bychom mohli částečně utrpět, ale to už netematizujeme. A pojďme zpátky k tomu, že dejme tomu, že prostě bychom přesídlili opravdu někam nějakých afrických společností, někam do východní Asie a tak dál, tak to pro nás Středoevropany je opravdu poměrně dramaticky odlišná kultura, ve které se prostě běžně neorientujeme, zejména v okamžiku, kdy teda tyhle kultury nějak aktivně nestudujeme, a to, co bychom utrpěli, opravdu tím výrazem kulturní šok můžeme pojmenovat. Nejtypičtější teda bývá imigrace do nějakých těch nových zemí, to znamená, my, kdybychom chtěli mít aktuální příklad, tak třeba všichni ty Syřani, kteří teď plují do Evropy, ty určitě teda procházejí teď těmi fázemi toho kulturního šoku. Samozřejmě někdy teda to můžeme utrpět i při nějaké krátkodobější návštěvě, nicméně to není úplně to klasické. A čeho všeho se můžeme nadít, to asi znáte ze svých běžných životních zkušeností. Prostě první problém je, že se nedomluvíte. Tak na to se dá jakž tak třeba připravit, takže můžete už někam doputovat, už leda se lehce připraveni, ale většinou prostě ta vaše příprava nebude tak dokonalá, abyste mluvili jako rodilý mluvčí, a vždycky budou nějaké problémy v jazyce. Zpravidla i po několika letech. Zcela jiné mohou být zvyky v té příslušné kultuře, zcela jinak fuzovka hovoří tělem v té jiné kultuře a tak dál, takže těch odlišností je spousta. No a sociologové a potažmo antropologové teda sdělili světu, že zhruba 4 fázemi člověk prochází při nějakém tom dlouhodobějším pobytu v té jiné kultuře. První fázi nazvali poměrně příznačně jako líbánky. V angličtině teda honeymoon, a tato fáze v zásadě trvá, říkají sociologové s antropology, řádově v jednotkách měsíců, cca 2-3 měsíce se zpravidla uvádí, a opravdu připomíná ten poměrně radostný proces, který v životě, předpokládám, často zažíváte. To znamená, že se opravdu do někoho zamilujete a trvá ten stav, kdy opravdu na něm obdivujete, všechno je nové, všechno zkoušíte, tak tady prosím vás v líbánkách v rámci kulturního šoku opravdu jste udiveni tím, jak ta kultura má zajímavé potraviny, zajímavé lidi a tak dále. A všechno vám přijde prostě nové, zvláštní a tak dále. No jenže tak jako je to v tom partnerském životě, i v tom přesídlení kulturním většinou dojde k nějakému prozření. A teď prosím vás, ne, že se teda po těch 2 měsících, než kvůli po 2 dnech či 2 týdnech teda s hrůzným řevem rozejdete, ať už teda v reálu nebo s tou kulturou, ale dochází teda potom k jakémusi rozčarování, bychom mohli říct. Zpravidla ta fáze se nazývá v angličtině jako negotiation, takže v češtině překládáme jako vyjednávání. Kdy teda už zjišťujete, že ne všechno je tak báječné v té nové kultuře, podobně prostě v životě zjišťujeme, že ne všechno je tak báječné na tom novém partnerovi, už není tak nový, že po 3 měsících to už patří lehce do starého železa, ale prosím vás, ne, nechci tady nahlodávat vaše vztahy. A v rámci toho vyjednávání teda dochází k tomu, že v rámci teda toho kulturního šoku se zmiňuje, už vzpomínáte třeba na ten domov, pociťujete teda nějaký ten stesk po domově, porovnáváte už ty kultury a říkáte si, a tohle u nás bylo lepší a tak dál, teď prostě tady jste strašlivě teda etnocentričtí a začínáte to řešit. Zpravidla se uvádí, že tak někde v řádu nějakého toho 2., 3. až 6., 7. měsíce teda probíhá tohleto.
A potom teda probíhá další fáze, o které hovoříme jako o přizpůsobení, kdy už teda prostě nějakým způsobem se vyrovnáváte s tou novou situací, jste schopni teda se s tím postupně zžívat, učíte se, že jo, postupně zvyky, jazyk a tak dál, není to dokonalé, prostě sem tam samozřejmě děláte chyby, čím větší, tím je samozřejmě ta kultura dál od té vaší. Až teda dochází, udává se, že někdy řádově od jednoho roku, ale prosím vás, každý to bude mít jinak a každý ten kulturní posun je jiný, čemu říkáme fáze mistrovství, kdy už v zásadě teda vy jste navstřebali tu kulturu, ale není to tak, že jste si řekli, jasně, tohle je moje kultura na věky věku bude, i když samozřejmě i k tomu může dojít, pokud se tu svoji původní kulturu opravdu bytostně nesnášeli, ale jste schopni v zásadě v té kultuře plnohodnotně fungovat a jakoby v fozovkách lehce s odstupem, tak jak to popisují ty výzkumné studie, teda dáváte najevo, že to všechno prostě zvládáte, že to všechno umíte. Teď znovu podotýkám, zejména teda v jazyce, můžete mít problémy několik let, případně celý život, protože jsou prostě věci, které zejména v dospělosti už nikdy nedoženeme. Antropologové zároveň upozorňují na to, že můžete utrpět i opačný kulturní šok při návratu zpět do původní kultury, a to zejména ze dvou důvodů. Když jste poměrně dlouho v nějaké té cizí kultuře a už jste teda v nějaké té fázi mistrovství, tak máme tendenci, ale to je možná dobrá tendence, jak teda pro vstřebávání kultur, tak i pro partnerské vztahy, a tu si hýčkejte, že si tak nějak všechno dost idealizujeme z minulosti. Na to špatné zapomínáme, to se nám, jak by nám Freud vysvětlil, někam vtěsnává do těch nevědomí a pak nám to teda vyplavává, to je samozřejmě to nepříjemný, ale snažíme se idealizovat. Takže vy, když se zpátky vracíte, tak si říkáte, no jo, tam to bylo všechno krásný, v těch Čechách, ježišmarja, už se na to těším, už abych byl pryč z téhle díry a tak dál. A zároveň, kromě té idealizace, máte teda relativně velké očekávání, který zpravidla obsahují to, že v zásadě, tak jak si to pamatujete, klidně třeba před několika let, kde jste v té kultuře teda plnohodnotně fungovali, takže všechno bude tak jako dřív. Jenže kultura, jak jsme o tom už minule hovořili, se i v čase vyvíjí a vy přicházíte s nějakým ideálním obrázkem, který nebyl pravdivý ani nikdy před těmi lety, a s očekáváníma, který odpovídá té situaci před lety, a vstupujete v fuzovkách do úplně jiného světa. Takže potom teda můžete utrpět ten opačný kulturní šok. Jinak podobně to schéma bychom mohli použít třeba i, a využívá se výzkumně, pro ten proces, kdy třeba někdo odejde, byť nedobrovolně, například do vězení a pak se vrací do toho běžného života. Takže ten opravdu v fuzovkách zhruba po roce teda ovládne to mistrovství a ví, jak to zařídit, aby dostal za odměnu vycházku a tak dál. Ale pak teda, když se vrátí do reálu, do toho běžného světa, teda před mřížemi, když bychom to jinak vyjádřili, tak utrpí teda ten opačný kulturní šok. Myslím, že to je poměrně pěkně tematizovaný, ale já si nepamatuju jméno toho filmu, ale jeden americký film krásně tematizoval ten návrat vězně po řádově asi 25 letech z vězení, tak to je relativně. Utrpení z věznice. Vykoupení z věznice. A ta věznice byla? Šošeň. Díky. Ideální sociologický materiál, byť samozřejmě trošičku, jako je to slaďák ten příběh, ale ideální ukázka kulturního šoku a zejména teda toho opačního kulturního šoku. Tak jo, a poslední, o čem se zmíníme, budou sociologické koncepce, které navazují na kulturu v tom relativně užším slova smysl, tak jak ji dost často chápeme v té běžné řeči, to znamená na nějaké ty umělecké artefakty. Takže to běžné vnímání zpravidla teda by obsahovalo literaturu, hudbu, výtvarné umění, architekturu a tak dál. To, co běžně, když se tak jako řekne kultura, tak co potom tak běžný člověk navstřebává. Existuje koncepce originálně teda od Dwighta McDonalda, která dělí tu kulturu do tří nějakých skupinek. Pokud si o tom budete chtít přečíst, doporučuji knihu Umberta Eco Skeptikové a těšitelé, který o tomhle tom fenoménu píše velice populární formou. A McDonald teda rozdělil kulturu na nějakou vysokou, střední a masovou. Kdybychom chtěli nějaké příklady, že jo, tak do vysoké kultury určitě bude patřit třeba to, čemu říkáme, ale prosím vás, je to trošku nefér vůči té jiné hudbě, vážná hudba. Ale znamená to, jako kdyby ta ostatní hudba byla nevážná. Jo. Teď pokud prostě neposloucháte zrovna opery, ale posloucháte rock opery, tak co je na tom nevážné? Jo. Ti lidé, kteří to skládali taky vážně a tak dále. Takže to je trošku nefér.
Ostatně položme si otázku, sociologicky relevantní, co by skládal Mozart, kdyby žil dnes. Jestli by to bylo těch jeho 41 symfonií a spoustu dalších skladeb, anebo by se věnoval něčemu úplně jinému. Nejspíš asi, pokud by chtěl být populární, tak jako byl ve své době, tak by asi skládal něco úplně jiného. Tak, pak je teda nějaká ta v úzovkách, mohli bychom říct nízká, ale McDonald to nečiní a říká masová kultura. Tam teda, aby jsme zůstali u těch oper, tak to jsou ty soap opery, to je to, co nám servírují standardně ty televize. A teď já vím, že jsou všechny ty ordinace a další možné. Omlouvám se, stejně tak jako neznám McDonalda z vlastní zkušenosti, neznám ani tuhle oblast z vlastní zkušenosti, což mě sociologicky výrazně diskvalifikuje. A pamatuju si na jednoho z mých učitelů, který říkal, dívejte se na to, abyste tu společnost pochopili, a já jsem ho neposlouchal, takže jsem to pořád ještě nepochopil, ale vím, že to prostě existuje. A že jsou toho plné televizní kanály. Takže to je ta masová kultura, která se teda servíruje těm masám, neobsahuje žádný prvky té vysoké kultury. A pak je něco, co se pohybuje mezi tím. McDonald to v tom originále označuje jako mid-cult a říká, že to v zásadě poměrně umě míchá ty rysy té masové i té vysoké kultury. Takže prostě to mohou být třeba nějaké takové obrazy, které používají nějaké prvky z těch starých mistrů, ale přitom v zásadě teda se míří na to, aby se to pokud možno dobře prodalo, aby na to přišlo hodně lidí a tak dále, mám a to i ty prvky té masové kultury. Tak to je jenom podotek pro to další vysvětlení těch koncepcí, o kterých budeme hovořit, protože ty koncepce jsou v zásadě na tomhle členění založené. No a když teda se podíváme na ty tři koncepce, tak to jsou koncepce, které se snaží říct, jak různí lidé ve společnosti nebo různé společenské skupiny, my pak o tom budeme hovořit jako o nějakých třídách, vrstvách, ale to si nechme na později, v zásadě se snaží, a teď použijem ten opravdu hrubý výraz té masové spotřební společnosti, spotřebovat tu vysokou, střední anebo masovou kulturu. Tak, začněme s koncepcí od Pierre Bourdieuho, francouzského sociologa. Mluvám se tam za překlep, správně samozřejmě měl být koncept kulturní reprodukce, který v zásadě sdělil světu následující. Podotýkám, sdělil to na výzkumech, které odehrál ve francouzské společnosti, ale mnozí další se snažili samozřejmě prokazovat ty teze na jiné. A Bourdieu zhruba říkal toto. Tak, pokud vy budete, dejme tomu, v rodině, která teda opravdu bude chodit týden co týden do nejlepšího divadla v kraji nebo v zemi a navštěvovat nejlepší výstavy a chodit na nejlepší opery a tak dál, budou vaši rodiče teda konzumovat to, čemu říkáme vysokou kulturu, pak Bourdieu říká, s největší pravděpodobností očekávám, že i vy teda přijmete tyhle ty vzorce, ostatně Bourdieu hovoří i o takzvaném kulturním kapitálu, který se přenáší mezi generacemi, což jsou mimo jiné nějaké ty návyky na tu spotřebu té kultury. A naopak Bourdieu říká, pokud teda vaši rodiče večer co večer sledují soap opery, pak je relativně velká pravděpodobnost, že i vy teda podlehnete kouzlu tohoto žánru. A teď prosím vás znovu, aby nám bylo jasno a navazovali jsme na to, co jsme řekli, rozhodně nechci být etnocentrický a říkat, že tohle je něco špatného a tohle je něco dobrého, prostě každý nechť dělá, co umí a buďme i v tomhle tom opravdu kulturně relativističtí a nedívejte se na někoho skrz prsty, že viděl nebo neviděl onen seriál, onu výstavu a tak dál. Buďte absolutně v klidu, můžete cokoliv, ostatně uvidíte, že v rámci koncepce všežroutství jsou tací lidé, kteří můžou cokoliv a nemají s tím problém. Takže Bourdieu v zásadě říká, reprodukují se tyhle ty vzorce spotřeby kultury napříč generacemi a navíc Bourdieu říká, že kdybychom rozlišili ty jednotlivé skupinky ve společnosti, třeba socioprofesní, podle toho, co ti lidé dělají, tak bychom opravdu objevili dramatické rozdíly v tom, co v úzovkách spotřebovávají. Bourdieu dokonce nešel jenom na kulturní oblast, ale zjišťoval třeba, jakým sportům se věnují ty různé společenské skupiny a tak dál. A všude v zásadě se ten koncept té kulturní reprodukce v té francouzské společnosti objevoval. Oproti tomu Ulrich Beck, nám teda už známý z koncepce rizikové společnosti, přišel s tezí, kterou můžeme označit jako teorie individualizace, a ten v podstatě v jednoduchosti říká, žádný takový, že prostě ty lidi někde nahoře ve společnosti, ty jedou jenom teda tu vysokou kulturu a pak teda prostě nějaký ty dělníci, ty si prostě jako teda pouštějí nějaký ty mejdlový opery, ale prostě
neexistuje v tom žádná výrazná spojitost, hovoříme proto o teorii individualizace. No a pak poslední koncepce, tahle je v filozofkách taková jako hodně deterministická, tahle je taková hodně volnomyšlenkářská. Poslední koncepce Petersonova, přiznám se i mému srdci teda nejbližší, protože se ukazuje na českých datech, že asi nejvíc odpovídá realitě soudobé české společnosti, ale nejenom české, tak je koncepce Petersonova, kterou do češtiny bychom asi doslovně přeložili jako koncepce všežrouctví versus, tam se to jako těžko, ten výraz universeness překládá z angličtiny, ale jednožravectví by asi teda byl ten opačný výraz, ale je to problematický. Co v zásadě říká Peterson? Peterson říká, není úplně pravda, že by si každý dělal, co chtěl a neexistovaly žádné vazby mezi tou vysokou, střední a masovou kulturou napříč teda nějakými těmi společenskými vrstvami. To se mi nezdá. Ale myslím si, že ta koncepce je potřeba upravit následovně. Ti lidé, kteří jsou zpravidla movití, vzdělanější, vykonávají nějaké složitější práce a tak dál, představme si jako nějaký ten v fozovkách vršek nějaké té společenské struktury, tak ti konzumují jak odsuď, tak odsuď, tak odsuď. A poměrně hojně. Už z toho důvodu, že na to mají a v zásadě i z toho důvodu, že je prostě dobré v nějaké společnosti se blísknout tím, že jste viděli poslední inscenaci Dvořáka a někde je dobrý se blísknout tím, že jste viděli poslední díl Ordinace. I to se může někde hodit, jo, protýkám. I proto se cítím býti diskvalifikován a pamatuju si, když takhle přicházíme na ty večírky, což teda stává už v poslední době poměrně málo často tím, jak máme menší děti, ale vždycky si pamatuju, že jsme dostali takovou tu nálepku s manželkou, jo, to jsou ty, co nemají televizi. A bylo jasno a tím jsme byli odsouzeni do nějakého koutku, protože Ordinaci jsme se bavit rozhodně nemohli. Tak, ale nicméně, protýkám, všežrouti, ty jedou teda v fuzovkách všechno, všeho a zpravidla jsou to ti lidé teda z nějakých těch vyšších společenských vrstev. Oproti tomu ti, kterým bychom řekli v češtině neobratně jednožravci, a teď samozřejmě je otázka, co je bíložravectví a masožravectví mezi těma kulturníma složkama, kdybychom teda přijali tu biologickou paralelu, tak ti prostě konzumují jenom jednu z těch složek, nejtypičtěji třeba ti lidé někde na té spodní části toho společenského spektra budou konzumovat jenom tu masovou společe, jenom tu masovou kulturu. Ale je to tak, když se vrátíme zpátky k Petersonovi, tak Peterson říká, ano, ten, kdo v úlovkách na to má, ať už teda kulturně, tak finančně, ten s poklidem skočí jeden večer na Dvořáka, druhý večer, aby jsme nikoho neurazili, tak ta střední kultura může být třeba Madonna a třetí večer teda posedí doma a koukne teda na něco pěkného v televizi, co mu zase naservíroval některý z komerčních kanálů. A ten, kdo v úlovkách na to nemá, ať kulturně nebo finančně, tak ten teda zůstane jenom u těch kanálů, případně v restauraci, která by se asi taky dala považovat teda za tu kulturu, která je toho masovějšího typu, i když, prosím vás, to už hodně vybočujeme z toho původního konceptu. Tak jo, tak to je teda o kulturách a sociologických náhledech na kulturu. Já s klidem zavřu tu prezentaci a přejdem teda do prezentace další, která se věnuje, omlouvám se, i tady je překlep, tak ten já opravím, protože to bychom neměli mít hned v tom klíčovém slově překlep hned na začátku. Ale tak. A sice budeme si povídat o deviacích, což bychom mohli volně přetlumočit, že to je teda situace, kdy se naše zkulturnění, chcete-li socializace, příliš nepodařila, ale my postupujeme v úzovkách proti očekáváním společnosti. Pak zmíníme, že teda existují koncepce z biologie, byť samozřejmě mají své problémy a tady narážíme samozřejmě na limity vyučujícího, který o biologii mnoho neví, takže to můžeme relativně rychle spláchnout. Existují koncepce z psychologie, které se snaží vysvětlovat, proč teda někdo nekoná tak, jak by se od něj očekávalo. Opětovně bude relativně rychlé, protože mi není příliš samozřejmě vlastní tato disciplína a potom se teda budeme věnovat některým těm sociologickým teoriím. Problematiku genderu zcela jistě ponecháme na příští přednášku, protože už bychom se tam nedostali. Tak, pojďme nejdřív k tomu konceptu těch deviací, nebo chcete-li sociálních deviacích. A teď teda
si zkusíme zpytovat to svědomí, pojďme poctivě zase teda zvedat ruku, koho se bude týkat ta odpověď ano na ty otázky, které se budu snažit pokládat. Takže první otázku, kterou položím, a nevím, kolik vyrazí nahoru rukou, ale moje otázka je, jestli jste aspoň někdy v životě něco ukradli. Co pak? To je nepublikovatelný, dobře. Tak. Jo, zapomněli vyhodit pivo, to je úplně nevinný. To. Ukradnout by znamenalo, že teda jste z té hospody utekli bez placení, když bychom teda to tlumočili. Dobrý, takže skoro všichni krademe tady v té třídě, to je dobrá zpráva. Dobrý, půjdeme dál. Další otázka, když teda jsme byli v té hospodě, tak to bude příznačná. Tak kdo teda někdy konzumoval alkoholické nápoje předtím, než mu bylo 18 let věku? Výborně, česká společnost se nezapře. Dobře. Tak, OK, půjdeme dál. Teď už se omlouvám, že ne všude s váma budu držet krok, protože jsem nedokázal za svůj život poznat všechny, to je jako vy. Takže teď teda, kdo už si pokouřil marihuanu. Tak, vidíte, že nás trošku ubejvá, nebo k sebe nejsme upřímní, omlouvám se, fakt jako chybí mi tahle zkušenost. Ale tak třeba si to pak udělím k nějakým 50. nebo 60. narozeninám, jak to někteří mívají. Co pak říkáte? Na konci semestru, že jsem ho přežil. Nebo že vy jste ho přežili, bychom to oslavili dobře. Tak, ale ne tady v té učebně ideálně. To bychom se zlou potázali. Dobře, tak teď ti z vás, teda, kdo řídí automobil, tak kdo z vás teda někdy překročil rychlostní limit? Jo, jasně. Večer, či se neptám, kdo ho překračuje permanentně. To by už asi jsme tady za chviličku měli vyšetřovatele a podali si nás. Dobrý, takže když teda shrneme, jo, a už nebudem dál hlasovat, nechci jít nějakým těm tvrdším drogám a tak dál, nechci nic vědět. Ostatně ještě se natáčíme, že, takže by to bylo přiznání v přímém přenosu. A teď prosím vás, nebudem tady opravdu tematizovat větší než malá množství a jiné věci, ale všichni jsme svým způsobem sem tam, někdo občas, někdo víc, často deviantní, jo, aby jsme teda sami si uvědomili, jak na tom jsme. Jo, a teď tomu ještě nepřipisujeme žádný extra významy. Navíc si řekněme, že to, že něco je nebo není deviace, podobně jako minule jsme hovořili o tom, to, že je nějaká kultura taková a maková, tak je proměnlivé v čase a prostoru. Prostě v některých společnostech věci dovolené jsou v jiných společnostech věci zakázané, když bychom to jednoduše přetlumočili. Aby jsme teda vzpomněli na známé historické příklady, tak začněme s Coca-Colou. Jo? Tak co byla původně Coca-Cola? Z čeho se dělala? Z kokainu, že jo? Prostě dneska si myslím, nechci Coca-Cola sahat do svědomí, že by měli úplně jinačí prodej, kdyby se vrátili k původnímu receptu. Pravda, drobný trouble by byl, že by asi sem tam byli někde postižený za nelegálnost a tak dál, ale skutečně prostě v té původní Coca-Cola byl kokain. Představte si, jaký zděšení v české společnosti, aspoň si myslím, že zděšení by to vyvolalo, kdyby teda se zjistilo, že v současné Coca-Cola je kokain. Teď samozřejmě mi řeknete, to není možný, za ty peníze to prostě nemůžou v fotovkách udělat, že jo. Ale jenom, aby jsme s to uvědomili. Podobně třeba heroin, který je dneska, že jo, opravdu tvrdě teda střežený a nedej bože, že u vás někde najdou nějakých pár gramů, tak byla látka, která byla standardně používaná lékaři k tomu, aby jste se zbavili nějakých bolestí. Představte si, že dneska přijdete ke svému obvodňákovi a poprosíte ho, aby vám napsal gram, protože opravdu se dneska necítíte úplně ve formě a tadyhle jako v zádech vás fakt dost bolí a docela rádi byste přežili přednášku ze sociologie. Asi vás vyženou, že jo, a jediný, co vám řeknou, že jestli trpíte nějakýma specifickýma poruchama, takže v současnosti vám můžou předepsat právě tu marihuanu. To už je dneska, že jo, povolená záležitost pro některé indikace. Jo, takže skutečně kulturně, poměrně, výrazně proměnlivý kontext, to, co před 100 lety bylo v fotovkách běžný, my dneska považujeme za šílený a naopak. A stejně tak, kdybychom šli po světě, tak bychom našli tyhle ty
věci. No a než ještě půjdeme dál k těm koncepcím, který se snaží vysvětlit teda, proč jsem tam, nebo případně opakovaně pořád jednáme deviantně, to jest teda pácháme nějaké ty sociální deviace, tak ještě zkusme vyprecizovat, co to vlastně ta deviace je, protože teď jsme se tady k něčemu přiznali, ale možná, že to tak deviantní není. Jo. Tak začněme s tím teda, co je v fouzovkách teda to kulturní očekávání. Zpravidla si myslím, že by teď každý z nás dokázal o té české kultuře, protože o české společnosti říct, jaká jsou očekávání v těch oblastech, které jsme tady předeslali. A třeba když jsme se tady bavili o nějakém tom požívání těch nealkoholických nápojů mládeže, tak myslím si, že nechci teď jako být zlý k české společnosti a české kultuře, ale že bychom se v zásadě možná dozvěděli, že ono to asi tak strašný není, až se nějaký ten 17-letý napije piva, nebo ještě tomu 13-letýmu, aby mu nezaskočila ta husa, kterou tam má, prostě dají tu skleničku piva doma, že to vlastně nic strašného není. Ostatně spousta českých domácností to dělá a v zásadě tak v Česku nemusíte ani chodit někam s těmi vrstevníky, kteří vás naučí pít, ale můžete to naučit i doma. Což podotýkám, prosím vás, není úplně v pořádku, tady budu kulturně výrazně nerelativistický, budu etnocentrický, řeknu, že tohle prostě není dobře, protože tím si česká společnost zadělává opravdu na velké problémy. Ale skutečně třeba konzumace alkoholu, zejména třeba piva v českém prostoru u nějakých těch teenagerů, v zásadě nebude vnímána českou společností jako něco problematického, byť teda v zákoně je řečeno něco jiného. A nejspíš teda to, že jsme se tady přiznali, že jsme nějaký ten alkoholický nápoj před tím 18. rokem věku skonzumovali, tak v zásadě nebude ani deviace. Podobně teď, kdybychom začali zkoumat českou společnost a českou kulturu ve vztahu k překračování rychlosti, tak bychom možná zjistili, že ono sem tam je potřeba spěchat a sem tam ty značky jsou úplně blbě, že jo, proč tamhle je 50, když by se tam dalo jet 70, než kvůli 90, že tam nikde nikdo nebydlí a zrovna je to prostě teda obec. A myslím si, že by to bylo taky hodně, hodně problematický. Na druhou stranu, kdybychom se teď bavili třeba o tom, jestli teda v fouzovkách je normální či nenormální, protože to asi bychom mohli využít ten psychologický koncept, někoho zavraždit nebo někoho přepadnout na ulici a okrást, tak tam asi poměrně jednoduše by se česká společnost, potažmo česká kultura, bránila a řekla, že tohle teda už je deviace velice výrazná, že to má přijít poměrně tvrdý trest, který ostatně je specifikovaný potom v trestním zákoníku. Tak, podotýkám, že ale ta hranice, jak jsem tímto naznačil, mezi tím, co je deviantní a není deviantní, je poměrně vachrlatá, navíc teda kulturně podmíněná a navíc ne všechny deviace, aby jsme si to ujasnili, jsou úplně společensky nebezpečné. No, to, že někoho zavraždíte, nepochybnuju to, to je společensky nebezpečná záležitost a taky teda klasifikuje trestní zákoník a pak ji ocení případně nějaký ten příslušný soudce nebo soudkyně. Ale mohli bychom třeba trpět deviací, představme si, že třeba tady někdo z vás, nebo se nás nechci po nikom, abyste takovýhle výkony předváděli, by po týhle přednášce se sebral a začal tady chodit po tom trávníku, jak je ten kruhový trávník hned před vstupem, a začal tam té trávě vysvětlovat sociologický koncept kultury nebo deviací. Jo? To je určitě deviace, protože to standardně není od nás očekáváno, že po přednášce půjdeme tohleto přetlumočit trávníku před budovu, ale je to deviace v zásadě úplně neškodná. Teď pomíjím, že možná někdo z hodných spoluobčanů by na vás zavolal sanitní vůz a ty vás odvezli do psychiatrický léčebny, proto vám to nedoporučuju zkoušet. Jo? Ale říkám, ne všechny deviace jsou stejně závažné a nemají stejně závažný dopad pro společnost. A znovu podotýkám, deviace znamená něco, co jde proti většinovému očekávání ve společnosti. Proto některé ty věci, za které jsme se tady před chvílí vlastně peskovali, možná tak úplně v tom kontextu české kultury deviantní nebudou. A teď teda pojďme k těm koncepcím, které se snaží vysvětlit, proč teda se dopouštíme nějakého toho deviantního jednání. Tak, když bychom šli relativně hodně do minulosti a nejdřív teda navštívili tu oblast biologických vysvětlení, tak už někdy před 100 lety italský kriminolog Cesare Lombroso přišel s koncepcí, že on je schopen, na základě toho, teda, že se o to snažil procházením po věznicích, poznat v zásadě podle nějakých rysů, prototypicky někde v obličeji, typického zločince pro určité zločiny.
Jo, takže to je Lombrosova koncepce typických zločinců. Můžete určitě na internetu objevit to, jak vypadá typický vrah, typický lupič a tak dál. Ty Lombrosovy koncepty jsou poměrně známé. No, co je důležité poznamenat, že teda Lombrosovu koncepci v současnosti už asi nikdo úplně uznávat nebude, takže to, že máte orlí nos, vám nebude okamžitě teda přičteno ke zlu a nebudete souzen za to, že jste někde někoho musel zavraždit. Ale biologické koncepce pokračují. V současnosti už taky asi překonaná koncepce je koncepce, kterou označujeme jako XYY nebo koncepce supermuže, která říká, že jsou tací muži mezi námi, kteří nevystačí s tím, že na tom 23. páru těch našich chromozomů máme XY, ale že tam mají tu jednu kombinaci zdvojenou. A podle té koncepce těch supermužů platí, že tito lidé z důvodu právě týhletý v fozovkách biologické podivnosti mají větší tendenci páchat zejména násilné zločiny. Podotýkám, že ti biologové na to přišli tak, že hledali teda tehdy zejména v amerických věznicích osoby, které teda mají tu specifickou kombinaci na tom 23. páru chromozomu a zároveň zjišťovali, jak častý je jejich výskyt v běžné populaci, jak častý je jejich výskyt ve vězeňské populaci a zjistili, že ve vězeňské populaci je jejich výskyt častější. Jenom podotýkám, že se ukázalo posléze, že tohle může mít úplně jinačí vysvětlení, které se zdá jako daleko věrohodnější. A to sice to, že mám zrovna takovou a takovou kombinaci na 23. páru chromozomu, není tou příčinou, ale těhle si lidé, a proto se zpravidla označují tím anglickým výrazem supermale, jsou opravdu prostě chlapáci. Jo? Nejsou to takový ty chudáčci, jako váš přednášející, ale jsou to fakt jako takový ty namakaný mistři, který prostě opravdu, jako když potkáte, tak máte respekt jenom, že je vidíte a vůbec se s nima nepouštíte do křížku. Tak a z definice, když si položíme otázku, kdo tak asi častěji bude pachatelem násilné kriminality, no tak asi opravdu spíš než nějaký 150 cm střízlík, to bude tenhle ten nařachaný borec. A druhák, co se ukázalo při těch kriminologických výzkumech, tyhle ty supermuži, když typicky stanou před soudem, tak jsou v úzovkách na první pohled vlastně podezřelý. Protože každý se na ně podívá a říká si, no tak, kdo jiný než on tomu chudě, ať se na ně podívejte prostě jako. S takovým, takovouhle výbavou to je jasný. No a daleko častěji teda dochází u takovýchto lidí k tomu, čemu říkáme, že je poměrně pěkně politicky korektní justiční omyl, to znamená, že teda toho člověka odsoudí, aniž by teda ten dotyčný zločin spáchal. No, existuje mnoho dalších těch biologických koncepcí, v současnosti se teda hodně hovoří o nějaký genetický předurčenosti, ale prosím vás, platí, byť teda samozřejmě se nám biologové a dnes už teda ti biologové, co se vlámali do sociologie, označující jako sociobiologové, snaží teda vlámat, tak geny určitě nejsou všemocný. Jo. I ta část, o které jsme hovořili před chviličkou, to znamená kultura, ta socializace, má určitě svůj vliv. Takže znovu podotýkám, supermuži jsou supermuži, jsou biologicky určitě předurčený k tomu, aby někomu namlátili, ale neznamená to, že všichni supermuži musí automaticky někoho přepadnout nebo někoho zavraždit. O superženách mi není známo. Teda samozřejmě s výjimkou toho, že sledujete... Genderová nespravedlnost. Je mi to líto, ale... Příroda už dělá, jak dělá. Tak, když se podíváme na ty koncepce od psychologů, a teď samozřejmě by se dalo procházet zase ledacos, ale v zásadě dvě koncepce v krátkosti můžeme zmínit. Buď koncepce typu, že ti lidé, kteří teda trpí nějakou tou psychopatickou poruchou, jsou deviantní, což podotýkám, se zase prokazuje typicky z nějakých těch kriminálních statistik, protože se ukazuje, že tedy mezi těmi, kdo páchají zejména určité typy zločinů, bývá větší procento psychopatů, ještě případmo s nějakou tou nižší inteligencí a tak dál. Ale prosím vás, není to tak, že každý, kdo provádí nějaké deviantní jednání, je automaticky psychopatem. Jo? Tohle vysvětlení postrádá logiku.
Ostatně, když bychom se třeba prostě podívali typicky třeba na kriminalitu bílých límečků, že jo, to znamená to, když si nějací manažeři chtějí přilepšit a místo toho, aby teda polepšili akcionářům, polepší svým účtům, tak určitě nelze pokládat za psychopaty, protože prostě je to naprosto cílené jednání člověka zcela racionálně uvažujícího, navíc pravidla intelektuálně nad průměrem a tak dále. Když se podíváme do Freudovy koncepce, tak bychom asi řekli, že klíčové jsou nějaké ty frustrace dětství, zejména teda nějaké ty sexuální frustrace, které si teda někam ukládáme do nějakého toho našeho nevědomí a ty nám v fuzovkách vyplouvají a mohou způsobovat to, že se chováme deviantně. Tak by asi jednoduše přetlumočeno mohla vypadat ta Freudova koncepce deviací. Tak zase si ale tady troufnu říct, a teď prosím vás nechci nějak upřednostňovat nebo upozaďovat ty jednotlivé disciplíny, duše určitě má svůj dopad v tom, jak jednáme, jak se chováme, ostatně ať už psychoanalýza nebo ty alternativní psychologické směry v té intervenci mají určitě svůj vliv a pomáhají člověku. Ale zase není to jedno jediné vysvětlení, které nám umožní říct, že tenhle člověk spáchal proto, protože v dětství mu bylo někde ublíženo a tak dál. Tak a teď teda přejdeme ke koncepcím z oblasti sociologie, kterých teda jednak předestřeme víc a probereme je mírně podrobněji. Jak jsem potřeboval poradit, kolik máme hodin? Za 5,5, to je super, to stihneme. Tak jo, tak pojďme na to. Co říkají teda sociologické koncepce? No, v zásadě v duchu toho, o čem jsme hovořili, o kultuře, společnosti a jim vlivu na ten proces socializace, tak sociologické teorie v zásadě říkají, stejně tak, jako se v fuzovkách naučíme té kultuře, tak se možná můžeme naučit, respektive ta společnost nás může dotlačit k něčemu, co není úplně podle těch očekávání té kultury, potažmo společnosti, co je deviantní. To znamená, není důležité jenom to, co je v nás biologicky, to, co máme tady někde v těch hlavičkách, jako nějaký to psyché, duše, rozum a tak dál, ale je důležité to, že kolem nás jsou ostatní lidé a nějakým způsobem na nás působí, když bychom to jednoduše přetlumočili. Další podstatná věc je, že různé společnosti vykazují různou míru deviací, a teď nejrůznějších, potom si můžete představit cokoliv, ale můžeme zase prototypicky pro tu jednoduchou ilustraci vzít třeba ten Durkheimův příklad těch sebevražd, kdy teda bylo konstatováno, že v těch různých zemích zpravidla teda odvíjí se od toho, jaké je to vůdčí náboženství, se vyskytuje různá míra sebevražednosti. Kdyby to bylo v fuzovkách někde v nás, jenom v těch genech, nebo někde v té psychice, tak by to znamenalo, že prostě určitý společnosti jsou typicky psychopatický, nebo určitý společnosti mají typicky víc supermužů nebo něčeho podobného, což asi nebude pravda. Těch sociologických koncepcí existuje celá řada, vyskytuje se v současnosti řádově asi 10 různých těch koncepcí, my z nich teda zmíníme jenom zhruba polovic. No a začneme kde jinde než u toho Durkheima. Ostatně ta jeho prvotní koncepce, kterou jsme tady tlumočili někde v té první přednášce, která se teda snažila vysvětlovat tu narůstající míru sebevražednosti v těch moderních společnostech skrz ten koncept anomie, byla v zásadě první sociologickou koncepcí, která se snažila vysvětlit deviace. Jo, to znamená, tím to bude řečeno, že teda samozřejmě sebevražda je deviantní. Ale nechci teď teda úplně malovat čerta na zeď, ale možná, že někdy v budoucnu se sebevražda stane standardním, normálním ukončením lidského života. Jo? Takže nebuďme zase etnocentričtí, řekněme si, že možná to v nějaké kultuře bude jinak a možná, že už to v nějaké subkultuře bylo nebo je jinak, akorát nám to není možná přesně známo. Takže to je koncepce a druhá důležitá věc, kterou můžeme odvodit teda už od těch Durkheimovských spisků, je, že v zásadě deviace je něco, co je ve společnosti potřebné, tak jako ta sůl nad zlato byla v pohádce, tak bez deviace bychom nebyli schopni poznat, co je vlastně ta norma, co je to očekávání. Takže teď prosím vás netvrdím, že Durkheim by vás vyzval a všichni začnete krást a loupit, proto aby všichni ostatní seznali, že se to nemá, ale díky tomu, že se ve společnosti krade, loupí a tak dál, tak my právě, jak říká Durkheim, víme, že tohle se nemá. Samozřejmě musí existovat potom teda nějaké sankce ve společnosti. A Durkheim zároveň říká, že tím, že když dochází k těm deviacím, prototypicky třeba k nějakým těm zločinům, tak v zásadě dochází i k nárůstu soudržnosti té společnosti, té, která teda deviantní není a která se snaží teda nějakým způsobem proti tomu ohradit.
Tu koncepci anomie potom rozvinul Robert King Merton a někdy zhruba na přelomu 50. 60. let minulého století stvořil tu svoji slavnou koncepci anomie, která se snažila primárně vysvětlovat to, proč v americké společnosti je čím dál tím víc a víc majetkové kriminality. To znamená, byla to koncepce relativně úzce zaměřená, ale dala by se použít i pro jiné věci. To, co říká Merton, je v zásadě následující. Říká, v každé společnosti existují nějaké společensky uznávané cíle, chcete-li hodnoty. Dejme tomu, a tak klíčil teda Merton tu společnost někdy po té druhé světové válce, v té americké společnosti tou klíčovou hodnotou, tím klíčovým cílem bylo býti bohat. Oproti tomu říká Merton, že existují pak ve společnosti zpravidla nějaké prostředky, kterými se těch cílů, těch hodnot dosahuje, a zase zpravidla existují nějaké ty prostředky, které společnost uznává. To znamená například, že v rámci nějakého toho amerického snu, i když ono by se to dalo spíš přetlumočit jako jedna velká lež, viděno dnešním zrakem politicky nekorektně, ale v rámci toho amerického snu se v zásadě, že jo, těm Američanům už léta letoucí vštěpuje, snažte se, že jo, podnikejte, mějte nápady a tak dál, a když budete opravdu tvrdě dřít, tak teda opravdu prostě budete bydlet na Manhattanu, budete si jezdit v Lincolnu a tak dál. No, ale Merton říká, ono to v té společnosti zpravidla tak úplně dokonalé být nemusí, protože přijmout to, že býti bohat je dobře, potažmo, že to je ta norma společenského očekávání, to problematický není, to dokáže téměř každý z nás. Ale dosáhnout toho bohatství těmi prostředky, které jsou společensky akceptovatelné, to už je, jak říká Merton, v zásadě jenom pro některé vyvolené, protože nějaké ty společenské nerovnosti, o nichž budeme potom posléze samostatně hovořit, jsou prostě přítomné a rovnost nějakých těch šancí na začátku je fiktivní věc. Proto Merton teda vytvořil, a dost často se uvádí i taková pěkná tabulka, kterou já případně slovně teda tady na tom slajdu vytvořím, 5 následujících typů adaptace na ty společensky očekávané cíle a prostředky, jak jsme o tom před chviličkou hovořili. Merton říká, že paradoxně, ale pro společnost je to dobře v duchu toho předchozího Dergameova výkladu, nejvíc z nás patří mezi cosi, čemu bychom říkali konformisté. To znamená, akceptujeme nějaké ty společenské cíle a zároveň akceptujeme nějaké ty společenské prostředky k jejich dosažení, které jsou teda společností uznávané. Takže valná většina z nás, a teď prosím vás samozřejmě nevím, jestli to tady platí v té třídě, teda akceptuje to, že býti bohat je teda to zajímavé, že to i česká společnost teda akcentuje a že teda k tomu se dostaneme nějakou tou poctivou a tvrdou prací. Takže to je ta konformní strategie. Ta strategie, která ale je klíčová pro tuhle koncepci, je ta následující, označená teda jako inovace, případně její zástupci by asi byli označeni jako inovátoři, to je poměrně pěkné označení pro zlodě, že jsou to inovátoři. A tam říká Merton, tak inovátoři jsou ti, kteří sdílí ten společensky uznávaný cíl. Býti bohat, to je pro ně samozřejmě number one. Ale tak nějak odtušili, že tou poctivou prací nebo nějakým tím podnikáním, to teda poctivým, se k tomu nedá dosáhnout, ale zjistili, že k tomu existují všelijaké jiné cesty, které v zásadě prostě k cíli dovedou. A protože teda neuznávají prostředky, ale uznávají cíle, tak i Merton říká inovátoři a tu jejich strategii teda označuje jako inovaci. A říká, že v zásadě, když bychom to přetlumočili, to, že v té americké společnosti, analogicky v české a německé a tak dál, lidé kradou, není zase tak úplně jejich vina, a teď prosím vás, Merton nikdy neříká, že bychom za to neměli potom trestat, ale měli bychom jim dávat inovátorské metály, ale říká, že to je způsobeno tím výrazným tlakem společnosti na to, že býti bohat je opravdu to klíčové. Další strategii, kterou označuje jako ritualismus a její vykonavatele teda bychom asi označili jako ritualisty, je taková, kdy ten dotyčný či ta dotyčná ztrácejí v podstatě ze zřetele nějaké ty cíle, ty jim unikají, ale lpí na nějakých těch prostředcích. Tady si vypůjčíme jiný příklad od Mertna, který je příznačný, my se o něj pak ještě otřeme v samostatné přednášce, a to je příklad popisu některých byrokratických struktur. Merton říká, že nějaký ten úředník, třeba typicky na úřadu práce, už dávno vlastně zapomněl ten cíl té jeho činnosti, to znamená, že má pomoct tomu nezaměstnanému,
ale velice dobře zvládá ty prostředky, které k té úřední činnosti má. To znamená, potom, co vymyslel formulář A, vymyslel, že by ještě mohl vymyslet formulář B, C, D, E. A když už tohle všechno vyplnil ten nezaměstnaný, tak mu ještě připravil F-ko, G-čko, H-čko, I-čko, J-čko a může pokračovat dál, dokud se z toho ten nezaměstnaný nezblázní a ideálně tam přestane otravu toho okýnka, protože přece já mám na starosti úplně jiné věci, než tady pomáhat nějakému nezaměstnanému, když bych to dohnal do extrému. Potom, kdyby se ritualistou stal třeba nějaký vysokoškolský přednášející, pak by to asi vypadalo tak, že by si tady povídal v fotovkách, co chtěl, jenom proto, aby to bylo elegantní, ale vůbec se teda nesměřovalo k nějakému tomu výkladu toho tématu, které by mělo být vyloženo, když bychom to přetlumočili do nějaké té naší reálné situace. A teď prosím vás, nechci od vás postřehy, že tato přednáška tak vypadá, tamhle ta přednáška tak vypadá, tak dál to prodiskutujte na Facebookích a vašich jiných blocích. Tak, další strategie, strategie uniku. Případně asi ty vykonavatele bychom označili jako unikající. To je taková strategie, kde říká Merton, tito lidé v zásadě rezignovali na cíle i na společensky uznávané prostředky. To znamená, být bohat pro ně určitě není prostě to klíčový a jak se k něčemu dostanou, aspoň aby měli na přežití, to je pro ně v zásadě jaký jedno, rozhodně to nemusí být tak, že by si na to vydělali prací. Typicky asi třeba sem by mohla spadat třeba nějaká skupina třeba lidí drogově závislých, který prostě jedinou starost, kterou mají, není, že jestli budou bohatý, ale jestli budou mít na těch svých pár gramů ty svý látky, kterou potřebují k životu. Prosím vás, k životu zpravidla ne, ale to už je na jinou debatu. Tak, poslední strategie rebelie, kde Merton oproti tomu, kde vždycky předtím říká cíle takové a makové a prostředky takové a makové, on označuje v těch schématech typicky plusy a minusy u toho, jestli teda jsou to ty společensky dodržené nebo ne, tak u téhle strategie poměrně zajímavě Merton připisuje v těch svých schématech plusy z minusy, jak u cílu, tak u prostředku a říká, že ta strategie těch rebelů je taková, že v zásadě bytostně nesnáší to nastavení té stávající společnosti, co se týče těch cílů a prostředků, ale chtějí aktivně nastolit nějaký nový systém, co má nové cíle, nové prostředky. Typicky sem budou patřit nějaké ty revolty teda proti těm společenským řádům, které se snaží nastavit nějaké úplně jiné společenské uspořádání. Jo, je to v zásadě aktivní strategie na rozdíl od toho úniku předtím. Takže to je Mertnovo vysvětlení kriminality, zejména majetkové, protože mu teda obecně by se dalo využít asi i na některé jiné sociální deviace. Tak, pojďme teď k interakcionistickým teoriím, po tom, co jsme teda probrali ty strukturálně funkcionalistické. A tady už se nelíčí ty velké příběhy, velká společnost nás utlačuje, velká společnost nám říká, že máme být bohatí a tak dál. Ale využívá se těch našich každodenních interakcí, to znamená těch styků s těmi běžnými lidmi okolo nás, prototypicky nějakých těch vrstevníků, lidí, kteří jsou s námi příbuzní a tak dál. Dvě asi nejznámější koncepce z těch interakcionistických vod jsou koncepce diferenciální asociace. Česky to nezní moc pěkně, je to doslovní teda převzeto z angličtiny a potom případně nějaká ta etiketizační nebo labeling teorie. Tak začněme s tou teorií diferenciálních asociací. Ta v zásadě je analogií k tomu, co jsme si tady minule vyprávěli na tom konceptu George Herberta Meada, kdy jsme říkali, jak přes nějaké ty hry, ať už ty jednodušší, složitější, se postupně vlastně učíme tam těm očekáváním společnosti a socializujeme se, chápeme tu kulturu. Tak podobně teda Sutherland už někdy od 40. let minulého století začal tematizovat, že v zásadě proto, jestli budeme deviantní nebo ne, prototypicky se to vztahovalo zejména k nějaké té menší půliční kriminalitě, záleží na tom, v jaké skupině vrstevníků se pohybujeme. Sutherland v podstatě jednoduše říká, když se v úzovkách chytnete prostě nějaký party, která vykrádá obchody, vykrádá auta, případně dělá ještě něco horšího, tak s největší pravděpodobností vás tohleto naučí, socializují vás jako kriminálníka a vy se kriminálníkem stanete. Ale pokud jste, že jo, dítko z lepší rodiny a váš sluha vás vozí na golf, kde vám přijíždějí další dítka z lepších rodin, vožené na golf, tak samozřejmě pravděpodobnost, že se stanete členem půliční bandy, je poměrně malá. A teď samozřejmě chápu, že v české společnosti takovéhle příměry mohou znít zatím ještě poměrně jako bizarní příběh, nicméně už i v Česku budeme mít rozdíly, byť ne tak dramatické jako v Americe, ale to je to základní vysvětlení té teorie diferenciální asociace, neboli řekni mi, s kým se stýkáš a já ti řeknu, jestli jsi deviantní nebo ne. Tak v podstatě by se dalo přetlumočit.
Ta etiketizační teorie, ta je ještě taková zajímavější a dynamičtější. Původní autor Howard Becker původně začal teda se zkoumáním toho, proč a jak se někdo teda stal drogově závislým. A v zásadě tato koncepce říká, moc nezáleží na tom, co děláte, ale záleží na tom, jestli dostanete, řekněme to po česku, nějakou tu etiketu, tu nálepku, že jste deviantní a jestli ji potom přijmete. Hovoří u těchto z těch dvou procesů o takzvaný primární a sekundární teda etiketizaci. A jak to teda by mohlo vypadat v reálu, zase zkusme vylíčit nějaký takový příběh, jako jsme měli před chvílí teda ty děti na golfu a děti někde tamhle na ulici, tak zkusme podobný příběh vylíčit v duchu té etiketizační teorie. Tak, dejme tomu, že dojde k jednomu, podle mě asi zcela běžnému incidentu, neznám ho z vlastní zkušenosti, že bych sám teda něčeho takového zúčastnil, nebo si nic takového nepamatuju, ale znám ho z relativně nejbližší rodiny. Mladík skonzumuje pár piv, případnou pár panáčků, ideálně teda ještě v nějakém mladistém věku, že aby to nebylo tak drastický pro ty trestně právní důsledky. No a pak se vesele projde po ulici, sem tam utrhne zrcátko, sem tam odře nějaký auto, sem tam poškrábe klíčem nějaký auto a tak dál. Nadělá škodu třeba cirka za 100 000 korun. No a teď říká Becker, prototypicky může dojít asi zhruba ke dvěma scénářům. Dejme tomu, že tenhle ten mladík je opravdu mladík z nějaký lepší rodiny. Protýkám, že teď teda ten následný proces na začátku bude v zásadě stejný bez ohledu na to, z jaký rodiny jste, protože předpokládám, že nějaký všímavý soused si tohle všimne, zavolá policii a ta vás odveze na stanici. No nicméně, mladík, že ho z lepší rodiny, asi zavolá svýmu tatínkovi, řekne mu, že mu tady ubližou zlí policisti, ať zavolá jejich rodinného právníka, tatínek samozřejmě zavolá, pan právník naběhne na policii. A všechno se tak nějak jako buď vyřeší domluvou, možná to byl nějaký přestupek, z náhradu teda škody těm majitelům těch poškozených aut, protože na tím policie samozřejmě asi nemůže úplně zamouřit oko. A všechno v fuzovkách vyplyne do ztracenost, má nepřijde ani k tomu, že by ten dotyčnej dostal nějakou etiketu, tohleto je deviant, je to zločinec, a ani proč by přijímal. On v zásadě si řekne, no tak dobrý, tak zase příště s kamarádama popijeme a to tatík nějak zahladí. Oproti tomu, když teda to nebude mladík z lepší rodiny, tak se může klidně stát následující. To dotyčný ho chytí ho policie, on s klidem může zavolat svým tatínkovi, ale taky se může stát, že vůbec žádnýho nemá nebo ho ani nezná, takže bude nejspíš volat svým mamince. Maminka řekne, co jsi to proved, co budeme dělat a začne relativně standardní trestní proces, maminka, dejme tomu, bude poměrně chudá, nebude mít na advokáty, takže bude přidělený nějaký advokát ex offo. A dejme tomu, že prostě soudce pak začne hřímat na základě teda obvinění, který pronese státní zástupce, podívejte se, prostě to je ten mladík z té šílený party a tak dál, prostě a nasolí mu opravdu nějaký trest, typicky teda za takovýhle provinění, asi ještě pořád by to byla jenom nějaká podmínka. V ten moment v fuzovkách už dostává minimálně od toho soudce nějakou tu prvotní nálepku, to znamená dochází k nějaký té prvotní etiketizaci a bude záležet na tom, jestli další lidi teda se shodnou na tomhle tom vidění světa, že ten dotyčnej teda je deviantem a jestli on případně potom tu nálepku přijme. A pokud ji opravdu potom přijme, pak zase v duchu toho Thomasova teorému, že definují lidé věci jako reálné, zdávají se reálně ve svých důsledcích, pak se opravdu tím deviantem stane a případně se opravdu do nějaký party zapojí a v fozovkách bude pokračovat po té cestě zločinu, když bychom to přetlumočili jinak. Tak, zmínku ještě udělejme o těch konfliktních teoriích, to znamená navažme na Marxe a spol, tím, čemu zpravidla říkáme nová nebo levicová kriminologie. A v zásadě ty konfliktní teorie říkají to, že nějaké jednání je definováno jako deviantní, je zpravidla způsobeno tím, že nějaká ta vládnoucí skupina ve společnosti ho tak nadefinovala. A to znamená, že v fuzovkách vlastně ti zlí nahoře ti označují ta jednotlivá jednání za deviantní a ty v podstatě vytvářejí devianty. Zpravidla z těch hodných dole, když bychom to samozřejmě takhle lehce nekorektně přetlumočili. A to, co se ukazuje, přiznám se, že s Českami není známo, že by se tomu někdo systematicky výzkumně věnoval, ale v západní Evropě a zejména ve Spojených státech je takových výzkumů hodně,
je prokázáno opravdu, že soudní a policejní vyšetřování se pro lidi z různých společenských vrstev poměrně výrazně odlišuje. Tak, a poslední koncepce, pokud si dobře pamatuju, jo, je to tak, tak je koncepce racionální volby, kdy v zásadě ti, kdož ji stvořili, to znamená, datujeme to už někdy od těch 50. let zhruba, kdy ta koncepce ještě měla název teorie sociální směny a posléze teda převzali ekonomové a přidali tomu ten název teorie racionální volby, tak tato koncepce říká, to, jestli uděláme nebo neuděláme něco deviantního, případně v extrému teda spácháme nebo nespácháme nějaký zločin, je v zásadě věc velice jednoduchého, hrubého racionálního kalkulu, kdy poměřujeme v zásadě výnosy, dejme tomu v případě majetkový kriminality, tím výnosem je to, co z toho získáme, a poměřujeme nějaký ty náklady, což může být třeba nějaký ten potenciální trest, který nám hrozí. Teď ještě, aby to nebylo tak jednoduchý a dokonce opravdu ti teoretici racionální volby velice rádi manipulují s těma rovnicema. Ostatně, pokud si vzpomenete, tak G.S. Beckera jsem tady citoval, když jsme debatovali o tom, jak lze namodelovat rovnicí manželství a rozdával jsem tady nějaká ta trička. Tak analogicky k tomu, tady, kromě teda té výše v fotovkách odměny, to je to, co ukradne tady, dejme tomu, a výše trestu, těch nákladů a výnosů, bude potřeba poměřit taky pravděpodobnosti, že uspějete, a pravděpodobnosti, že skutečně teda nějakého toho trestu dosáhnete. No a to, co se snažíte, je podobně jako ten kalkulující člověk v duchu toho konceptu homo economicus v mikroekonomické teorii, ideálně dosahovat co největšího zisku. To znamená, aby ty vaše náklady byly co nejmenší a ty vaše výnosy ideálně co největší a ideálně teda, abyste potrestáni vůbec nebyli, ale abyste v fuzovkách co nejvíc ukradli. Ostatně, kdybychom chtěli tuhle koncepci asi dovést do extrému, tak bychom asi řekli, že jednou z nejvýhodnějších strategií třeba kriminality majetkový bude vlamovat se někde do něčeho na internetu, protože tam tuším pravděpodobnost potrestání, kterou vypočítávají ty různý policejní sbory, bývá něco jako 1:1 milionu, takže tam opravdu příliš trestu nehrozí, aby se nás teď tady nechci šířit mezi vámi zvěst, že teda místo studia se máte začít aktivně věnovat hackování a říkat si, že když je to 1:1 milionu, tak se vás to netýká. Ale naopak, teda jenom, aby jsme si uvědomili, že opravdu ty nové oblasti zpravidla na začátku mívají relativně v fuzovkách výhodný ten poměr těch nákladů a výnosů. Tak, pro dnešek skončíme. Příště já ještě na začátku lehce něco ukážu ohledně sebevražednosti jako demonstrace teda deviací a plus teda ještě některých oficiálních statistik z České republiky. Takže pěkný den, příště dobereme deviace a vrhneme se na genderovou koncepci a odlišnosti mezi muži a ženami. Tak, mějte se krásně.